Nazdar hovátka, já jsem Hejty a vítám vás u dalšího dílu promo novinek na kanálu Birds of Play. Po populárním TOTS Premier League, který nám na dlouhou dobu zaneřádilo servery, je tady o něco méně populární TOTS Bundesligy, který ale obsahuje spoustu kvalitních hráčů, který vám můžou razantně vytunit tým. Obzvlášť mistrovský Leverkusen nám připravil pěknou nadílku. Stejně jako minule nám přistály i karty ze ženský Bundesligy, my ale nemáme čas do rána, tak si shrneme jenom chlapy. Dámám se tímto omlouvám. Tak se na to pojďme společně mrknout. Let's go! Začneme od zhora u zaklínače trofejí a titulů, nicméně skvělýho útočníka, kterým je Harry Kane, a.k.a. Hurricane Harry. Ten si vysloužil rating 97, jako vždy ale bude tratit trošku na rychlosti a hlavně akceleraci. Střelbu má ale kompletně ve všech číslech na 99, umí i výborně přihrát, letos nemá ani marnej dribbling oproti předešlým sezónám a silově tam není co řešit. Nesmí chybět ani pětihvězdičková slabší noha, skilly jsme asi nemohli úplně čekat. V Playstyle Plus najdeme finesu, která bude asi neskutečně našláplá. Překvapivě i technický dribbling, který je u takového hráče super bonus a taky přihrávky do běhu. Potěší i hlavičky a vzdušná nadvláda, trivela, první dotyk a obič rapid. Kromě té akcelerace je to topovka, jenom bych se bál, že váš tým k titulu nedovede. Další 97 je Jeremy Frimpong, pravý obránce nebo pravý křídlo z mistrovského klubu. Co víc si přát než rychlost na maximum, střely jsou na křídlo trošku slabší, spíš bych ho fakt viděl v té obraně a posílat ho dopředu, slušným přihrávkám vévodí topový centry, dribbling je ale velmi, velmi luxusní, obrana skvělá, kromě hlaviček, a fyzicky by mohla vadit jenom nižší síla, ale všechno řeší chemstyle. Playstyle plus prudký centry, rapid a stínování, obič bloky a zachycení jsou nice a hodí se i první dotyk, quick step, stamina a prudký přihrávky. Nebude to žádnej tank, bránit ale zvládne slušně a dopředu to bude raketa. 96. kartu si rozhodně zaslouží i mladíček Florian Wirtz. Ten je primárně jako CAM-ko, zvládne zahrát ale i na CM-ku. V rychlosti ztrácí na sprintu, akcelerace je fajn, střelba velmi luxusní, přihrávky samozřejmě famózní a to samý očekávaně dribbling. Obrana na CM-ko stačit nebude, síla 70 je taky trochu málo, ale jako ofenzivní záložník to bude zabiják. Pětihvězdičkový skilly i slabší noha jsou v topu, co na to playstyle. Technický dribbling je bomba, bomby bude dávat i powershotem a první dotyk je boží. K tomu obič finesy, přihrávky do běhu, quick step, trivela a centry a nemá to kam. Jo, tahle karta bude fajn. Skvělou sezonu má za sebou i levej back nebo záložník Grimaldo. Na toho jsem se osobně hodně těšil. Rychlost velmi dobrá, tomu super střely, luxusní přihrávky a ten dribbling, Obrana vypadá super a fyzicky je tam jenom menší síla. Všechny neduhy ale řeší Anchor neboli kotva. V playstylech najdeme plusový zákroky, mňam. Rapid a prudký přihrávky jsou taky cool. Pak ještě obič přímáky, prudký centry, stínování, skluzy, stamina i přihrávky do běhu. Čekal jsem na svýho koně a ten přišel. Tuhle kartu bych si zkusil hodně rád. Navíc bude asi i dobře nalinkovat na jiný ligy, takže come on. Zajímavý karty měl letos i Jamal Musiala a vrcholí to 95. TOTS kartou. Můžete ho hrát na CAM-ku, LM-ku i CM-ku. Rychlost je skoro na max, střelba je OK, přihrávky taky fajn, jen centry na LM-ko by byly trošku málo, ale ten dribbling, všechno na 99, to se nemá ani špatnou obranu, takže CM-ko by snesl, chybí jen trošku síly, ale na CM-ko Anchor, na CAM-ko Hawk a jedeš jako pán. Pětihvězdičkový skills to jistí, noha je bohužel jenom čtyřková. Plusový technický dribbling, můj oblíbený trickster a přihrávky do běhu, to beru. V obič stylech potěší první dotyk,
Quickstep, prudký přihrávky a centry. Škoda jen, že chybí třeba Trivela nebo Finesa. To je taková jediná kaňka, jinak ale nice. Další hráč Leverkusenu je Jonathan Tah. Obránce dotahu, ale tady už jdeme s hodnotou trošku dolů. Rychlost je fajn, ale ve hře už jsou teďka rychlejší CBčka. Přihrávky ujdou, na jeho vejšku i solidní agilita. Reakce a vyrovnanost jsou takový OK. Obranu nám zvedne Shadow, ale silově už máme opět ve hře lepší obránce. Náladu ale zlepší plusovej bruiser i vzdušná nadvláda a prudký přihrávky se můžou pod tlakem hodit. Obyť zákroky, skluzy i stínování máme, do party už chybí jenom zachycení přihrávky. OK, tak nevypadá zle. Bude hratelný, ale na to, že má overall 94, tak to úplně podle mě meta nebude. Ale kdo ví, třeba překvapí. Kartu nejlepšího golmana Bundesligy si vysloužil Gregor Kobel z Dortmundu, majitel našeho oblíbeného a všudy přítomného Goldfodru. Tady se nebudeme zdržovat příliš dlouho, je to 94-kovej golman, takže bude určitě čapat dobře. Vidím tu ale velký špatný. Je to totiž Švýcar a pokud nehrajete Bundesligu, budete mít trošku problém ho nalinkovat. Co by možná mohlo trošku vadit i to, že Kobel nepatří k těm nejvyšším gólmanům. Velice dobře ale vypadá obránce Dortmundu Nico Schlotterbeck. Ten má luxusní rychlost, krásné přihrávky, pěknou agilitu, reakce i vyrovnanost a samozřejmě defenzivně i fyzicky to vypadá moc dobře. Rozhodovatele budou i playstyly. Plusový zákroky jsou určitě super, ale stínování není až tak OP a prudký hlavičky se budou hodit hlavně na rohy. Zbytek obraných stylů má v obyč podobě, což je good. Škoda jenom, že chybí bruiser. Jinak ta karta ale vypadá luxusně a myslím si, že bude hodně hratelná. I Red Bull Lipsko se dočkal svojí TOC karty a tou je Xavi Simons, který zvládne CAM-ko i obě křídla. Bohužel má teda jenom 4 hvězdičkový skilly i slabší nohu, ale rychlost je super, střelba fajnová, jen jí chybí trochu víc síly. Přihrávky by teda taky na CAM-ko mohly být lepší, ale z křídla si myslím, že to bude fajn. Dribbling je super, ale už je to oproti předchozím kartám trošku níž. Na všechny pozice má ale solidní fyzický staty a to si myslím, že bude jeho přednost. Plusový centry se opět hodí spíš víc na křídlo. Technický dribbling, ten samozřejmě vždycky potěší. Ale plusová tiki-taka je jenom takový bonus, nic zásadního. Jinak ale obyč styly cool, finesy, trively, quickstep a první dotyk, to není vůbec špatný. Je tady už ale pár takových drobných slabin, zejména ty 4hvězdičkový skilly a slabší noha a bude se taky huslinkovat. A co další pán z Lipska, Lois Openda? Ten vypadá jako veliký zabiják do útoku. Rychlost 99, to nám dává možnost vytunit technický staty. Střelbě chybí snad jenom trošku lepší střely z dálky. Není to teda taky žádný špílmacher, takže přihrávku do běhu úplně ne. Dribbling je ale na útočníka slušnej a fyzicky je na tom výborně. Myslím, že tam bude stačit hodit finisher a bude to totální topovka. Playstyle plus quickstep nám ještě zvedne rychlost, za kterou by se nemusel stydět ani Forrest Gump. Trivela je jasně v topu a pod tlakem si udrží na zádech i silný obránce. Jakoby toho nebylo málo, k tomu ještě obyč finesy, obloučky, technický dribbling, rapid, vzdušná nadvláda, powershot a přihrávky do běhu. To je docela insane, ne? Asi už chápu, proč tato karta chybí na trhu. Bude to skrytej diamant a myslím si, že by to mohl být momentálně jeden z nejlepších útočníků ve hře. Další útočník bude velký tank z Leverkusenu Viktor Boniface. Tomu chybí trochu akcelerace, střelba je ale hodně najetá, k tomu má i solidní přihrávky, dribbling na tu velikost není vůbec špatný a fyzicky se vyrovná těm nejlepším. Bude to takový Didier Drogba 2.0. Plusový playstyly aerial, rapotlakem a powershoty, takže zase síla, síla a síla. Ale potěší a překvapí i obyč přihrávky do běhu, finesa, prudký přihrávky, rapid, dokonce technický dribbling, a quickstep a třešnička na dortu jsou prudký hlavičky. Škoda jenom 4 hvězdičkový nohy a skillů. Tahle karta bude ale pro obránce velmi
velmi, velmi nepříjemná. Do Tocek se dostal i zlobivý chlapec Granit Xhaka alias Granát nebo Boom Shakalaka. CDMko s trochu slabší rychlostí, ale daleko nosnejma granátama v noze a skvělejma přihrávkama. Ani dribbling není tak hrozný, jak jsem čekal, no a obraně a fyzicky je to prostě šikanátor. Zdobí ho plusový zákroky, skluzy a přihrávky do běhu. Nesmí chybět ani obič powershot, centry, stamina a ranař. Škoda jenom, že nemá třeba trively nebo finesy. Jinak to ale bude velký čistič ve středu pole. Bundesligový totky mužů uzavírá trojice karet, mezi který patří Serhu Girasi. To je taková kombinace Boniface a Openda, mám aspoň takový pocit. Vlastně mu nic moc nechybí, umí vystřelit i skvěle přihrát. Je silnej, ale jenom ten dribbling trochu vázne. Daniel Malen je křídlo či útočník z Dortmundu, rychlej dribbler se slušnou střelbou, který má teda hrozivý přihrávky a na křídlo to asi podle mě nemá moc smysl. Poslední karta je Waldemar Anton, obránce VfB Stuttgart, který popravdě není nic moc. Má sice fajn playstyly, ale statově už na špičku dost ztrácí. Nebrat. No a to je vše, přátelé, já vám budu přát, aby vám padly nějaký pořádný karty. Já osobně teda úplně moc nehodlám Bundesligu hrát a budu si tak možná balíčky ještě trochu šetřit, ale musím se přiznat, že takovej Openda mě hodně zaujal a rozhodně bych ho bral do svýho týmu. Nebojte se vůbec vyjádřit svůj názor v komentech pod videem, řekněte, co si o těch kartách myslíte vy, protože já nejsem žádnej pánbůh a nejsem neomylnej a třeba se u některých karet pletu. Navíc staty, jak už jsme se tady bavili hodněkrát, neznamenají vždycky všechno. Každopádně budeme se těšit na další tocky a na další promo novinky, na další videa na kanálu Birds of Play. My vám moc děkujeme za podporu, mějte se krásně a držíme vám palce. A taky nezapomeňte, jednou chuligán, navždy chuligán. Zdary!